Víte, proč jsem přestala ukazovat tváře všech svých přítelů? A kdykoliv zveřejním cokoliv s mužem, se kterým se stýkám, vždycky upravím jejich hlas, schovám všechny doplňky, které mají, takže není možné zjistit, kdo jsou. Před 3 lety jsem se stýkala s jedním klukem. Měli jsme vztah, chodili jsme na rande. Byla to zábava a já to veřejně ukazovala. Moje publikum vědělo, jak vypadá, kolik mu je let, čím se živí. A pak jsme se rozešli ošklivým způsobem. O pár měsíců později otevřu svůj DM a jedna z mých sledujících mi pošle fotku, jak je u něj na bytě. Očividně spolu strávili noc. Takže slečna musela několik měsíců projíždět všechny seznamovací aplikace v New Yorku, aby mohla najít mého bývalého a pak se s ním mohla takto sejít. Když máš hodně sledujících, publikum s tebou začne navazovat parasociální vztahy, protože tě mají rádi, sledují tě už dlouho, chtějí být jako ty. Takže si koupí stejnou kabelku, stejnou bundu a schází se s tvými bývalými. Takže když chodím s klukem a ukážu ho na svých sociálních sítích, stane se tak atraktivním pro tolik holek, které mě sledují. V podstatě získá nekonečný zdroj žen, se kterými může být. A proč bych sakra měla dávat takové privilegium svým bývalým? Ne. Takže už žádného z těchto mužů neukazuju.